Trapped inside this spell. Now I feel like, now I feel like your demons drag me close to hell. I can feel that.
Tak, čiu, zdravím tě večerního streamecu, zdarám do mé, zdarám, zdarác. Tady tohle si nalazím ještě sem. Ale. Jo, MP5 zase, jsem ještě jednu našel. Tak půjdu s MP5. Tak to mám, šití mám, tak to je všechno, no. Takže můžeme jít. Máme si teda noční. Ale no tak. Ready. Jsem to odinstaloval, znovu jsem to nainstaloval na nejrychlejší SSDčko, tak uvidíme. Ah, fuck myself. Skundus. Ale pohodka, pohodka. Asi píš. Jestli se tam zdržíme, třeba budou dole raidři, pak se ještě půjdeme podívat na vlakáč. Jak jsem dneska u Dominika šel taky rezervy. Měl taky MP5, vzal si jenom dva zásobníky, nějaký náhradní náboje a neměl nic. Dole skytal 6 raiderů, že jo, ty mu dali zabrat. Pak tam skytal ještě dva typky, šutili po sobě. No, a pak měl už jenom 20 nábojů posledních a říkám, no, to ty vole, ty seš prdeli, kamaráde. No, tak cípl kvůli nábojů, no. Zrovna nabíjel a borec on jednoho vypnul, ten druhý ho pak jakoby vybíjel do schodů a nabil si to, měl poslední 20 nábojů, že jo, a začal o něho střílet, pak neměl náboje, tak utíkal jak mentál a nic, no. No tak minulé to je jak dý, že jo, to je podle situace, no. Pořád je lepší mít jako víc celou prdel nábojů než nic, no pak. To Randomine Need for Speedka, dobrý videjko, ale ty vole, dneska jsem si zkoušel na PS, na PSku prostě Driver Club, tak to je jiná liga, ty vole, to je jiná liga. Taková grafika, ten déšť, prostě to si připadal v reálu prostě. Nádhera, to jako tady ty hry na našem kompu se můžou jít zahrabat, ty vole. To ty závodní prostě na tom playáku, to... Driver Club úplně, ty vole. Něco neskutečného. Ještě jsem si dal ten vnitřní pohled a ty vole. Neskutečný. Get ready. Fight. No to jsme tady, dobré. Stejně se to lekuje pořád, takže žádná změna.
nějaký po instalování a ty vole. A jo, ten manager office, tak to nic. Jsem si řekl, že to je to medical na interchange. Čau, čau, zdarec. Jak se máme? Sní dobře pl, ty vole, teďka zrovna. No se mi to zdálo. I don't know. Zatím nikdo neprobíhal asi. Ale jo, jinak jako random je pohoda. Okay, let's go. Jo, víš, já jsem si nevzal. Nic na bolest. Jo, mám tady.
Look into my eyes. Plinovno tady. Tak tady ze střechy. Má randome ty raidery, jak mi minule tady za tím barákem, no. Jakoby víc ještě vepředu. Jo, myslím si, že jo. Ale tady taky někdo je. Tam to někdo šutí, to. Zprava. A tady v té budově někdo musí být, ale kde? Myslím, že na té střeše někde. Jo, tam čumí, už ho vidím. Už jsem ho viděl. A to nevím, jestli byl raider, nebo to je hráč. Tak tady to asi bude clear, protože to tady pozavírané všechno. Tam tom druhým je, no. OK. Proč se těšíš na další sobotu? Valíš někam? Přemýšlím, jak to udělat, ty vole. Asi ho oběhnu úplně. Úplně takhle bokem.
No on je sám, on se bojí těch raiderů, no. Což se nedivím, protože jsou fakt zabijáci. To nebudu doma, to nebudu doma. A kde mě chodí ten kokot? Tady je, aha, on si vremčel to, jasný. Nic, tak jdem po něm, ale půjdu potichonku pěkně. Budu pryč. Na velké chatě randomé. V Mikulovicích. Jsou dva nebo nejsou? No mě si o mě ví. Věděl. A je sol. Jak to tak vypadá? Budou, takže jo. Abych nejel na akci, kde nebudou holky. Víš co, random, já musím mít krysa, protože já umírám na ty krysy, které mě vždycky vykempí, však to znáš. Takže... Kdybych tam zase naběhl, tak mě sejme stejně, jakoby asi. Tak, co jste měl, pane šerife? Doufám, že byl fakt solo. A jo, ježiš, mám si nějaká štyrna. Look into my eyes. Já zase mi sem nevleze, díky, že se tak chce zaznačí s ty vole. Splintu mám plnou prdel, takže to brát ani nebudu. A myslím, že budu moct jít pryč. A1. Mám klid, nikoho neslyším, takže to v klidu pěkně. Ale... Vypáskuju a... Pak půjdu na D2. Ne, no mám 5,56, ty vole. Teda 55 a jedničky. Sakra, někdo tady asi je. Tak asi není. Look into my eyes with the feet of my love, na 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 na. Tak. Toho korunda jsem mohl vzít, ale to je jedno. Vodu hodím sem, náboje hodím sem. No a můžeme jít.
už je to inak vylútený. Ty vole! To je čurák. Tak nemôžeme ísť. Vidíš, Krisa, no. Takže tam niekde byl. Baus. Párer. Co měl šul? No jo, no jo. Vám pořád dneska šlajznu z toho masa. Tak buď to bylo od něho, jakože byli duo, a někdo to tam proležel, nebo si poseděl na hajzlu. A nebo mě pak slyšel, jak tam běhám. Taky možnost. Tak repete. Nemám žádný žrádlo nic, ty, abych se měl pojat taky na ty. Asi na Woody po dlouhé robičce zase. Nic, beru teď zase MP7. No, to jsem měl ještě tohle. Modding. Tak. Dneska budu muset skončit dřív, ty vole. S kámošem do lesa na kole asi? Jo. I když jako mělo by být hnusně random, nevím jak u vás, ale... Ale... Jsem si taky na folk kolečka. Abych se mohl projít zase, ty vole. Dneska mám dobrou náladu jak blázen, tyhle, nevím proč. Dáš s Angličanem, jo? Středa, jeho tam třeba. Jojo, randomáčku náš, co pak děláš? A jo, tady mám plnou prdel, ty vole. Tak, jeden záložní ještě, kdyby v rychlosti bylo potřeba. Tak. A tak. No, to jako chápu. To je jako mentál to počasí, tyhle, co ti mám povídat, jako. Co ti mám povídat na to randomy? Kolik stojí ten nočňák? Nikdo to. Para, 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 para. Spam na ceny ukáž, The Night Force. Dobré, no. Tak, sluchadla, slyšíme. Jsem zvědavý na tu novou operátorku v tom. Uh,
veršestkách. Tá Granatos, Los Granatos. Měl jsem mi dať si do prdele, jak jsem ho vylutil hned, no a neměl jsem tam zbytečně ještě běhat jak mentoš. Když to tam bylo stejně vylutěné už. Tohle nejde vlastně ty zase, jo. Tak to si vyhodím pryč. Ale já jsem se spletl, to je jedno. Tak, hodím si tady asi to nemám plný. Subsonic. Dobrý, čus. Tak, to mám šití, nemám ty vole. Tak, já jsem si dneska úplně bombově zasvičil na nohy, cítím teda, že už bolí teďka, ale dneska jsme jeli dřepy s kámoškou a tato jede docela tvrdě ten trenál. Takže dneska úplně super trenál. Ale ne tu známku do pytla. No vidíš. Tak, schválně to zkusím po druhý. Jestli se to bude sekat nebo nebude. Pokud se to nebude sekat, tak to pomáhlo to odinstalování a znovu nainstalování. Tak. Twitchák nějaký, tak to bys to chtělo zabít. Ale už to jde spíš tak chillově. Už to tam nějak ty peníze doutrácím. Stejně zítra budu hrát R6 zase, protože tam vychází nová operátorka. Pěkně, pěkně. A tak jako dobrý, víš co? Třetí místo, super. A pořád šlajzu. Pořád. No, moc tomu nevěřím, radši dám back a pustím to znova, protože... Moc tomu nevěřím. Ale jo, prostě v té posilce, ty vole, to je krutý. Dneska jsem tam přišel plno lidí tam. Jak to všichni třou, prostě to tě tak ještě víc namotivuje. Táborec úplně červený, dával třepy, ty vole, asi už šestou sérii, prostě už nemohl, ale prostě stejně tu 15 posledně ještě dal. Je taky víc ještě motivační. Měl jsem jít sám, ale pak kámoška jde taky cvičit, tak jsme šli spolu. A ona je taková, že... No tak ona je závodnice, jakoby. Bikinářka. Takže s ňou je taky dobrý, že jako úplně se nevybavujeme, hlavně cvičíme, jak ona to... Všechno ty svaly a když cvičí, tak to vidí, že to prociťuje. Což je potřeba. Jo, no vidíš. Tohle to byla pardon, kámo. Vlastně připomněl málem vraždu mýho kámoše, když jsem házel jenom tak jako, prostě jsem vzal medicimbal a hodil
jsem ho jakoby před sebe a teď tam borec se naběžel s florbalovou tou a spadlo mu to chudákovi na hlavu, no. Tam zapadl jak... Já jsem se jenom otočil a prostě jsem dojel před sebe a on tam chudák běžel a takový headshot. A já opět, ty vole, pš, a jak jsem to sváděl, víš co? Zase. Tak jsem se přiznal, že jsem to byl já. Ale já z prdele říkám, i ty vole, jsi normální, Petře. Ty vole. A on co já? Říkám, tak za malem zabil ty vole, tím medicimbalem. Tady ty šuly nedané, já vím, že jsi to byl ty. Já říkám, to si piš, že jsem to byl já. Jsme se moc nemuseli jako s tím spolužákem, jo, ale tohle jsem úplně nechtěl jako by udělat. Ale dostal medicimbalem do hlavy a pak jsme byli na škole v přírodě, to už je hrozně, hrozně dlouho. To možná byla tak 7. třída, 6. A já jsem prostě vzal random šišku ze země. Prostě random, jenom jsem tak vzal. A šli jsme s kámošem a poslouchali jsme rádio. Na baterky takový. A já zas machr, tak jsem vzal tu šišku a kam nejvíc to hodím, jak jsem úplně hodil ty vole do vzduchu. A pak jenom trš, au, ty vole. Říkám, kurva, jsem to s někomu hodil na hlavu. A porec tam dál, jenom ty vole, mi spadla šiška na hlavu. A teď se jenom otáčel na nás, ne, a já jakože do mobilu, ne. Tam něco ukazuju borcům. A on, ty vole, hoši, nehazdali jste náhodou po mě šišku? Ne, ti spadlo normálně z těch stromů. No, ty vole, asi jo, no. Chudák. Medicimbalem do ksichtu? Jako taky jsem dostal medicimbalem do ksichtu, no. Thaiboxu, když jsme si s tím, jako my jsme stáli naproti sobě a bylo to něco jako by třeba jak kdyby výbiška, měli jsme to po sobě házet co největší jako by silou a prostě to hodil do ksichtu, no. Já říkám pohoda, vole, pohoda. sorry, říkám pohoda, tyhle, tak lepší než kopačka do hlavy, tyhle. Vlastně to nezlomilo, dostal jsem jenom tady do čela. Tak to se nedivím, no. Jak jste si mysleli, že s gaučem prostě úplně posáci, ty vole, mafie velká. Jako jo, hrozně rád na ty časy vzpomínám, ty vole, a hrozně rád, klidně bych se vrátil třeba do 4. třídy nebo tak. To byly prostě krásný časy a přesně nám to říkala třídní. Jednou na to budete vzpomínat, na tu školu, na tu základku prostě. No fakt jako jo, no. Jsme jí to vždycky nevěřili, že jo, tak normálně prostě děcka jako jo, ale člověk si to ještě tak jakoby, když seš mladej, neuvědomuješ všechno. Ale dneska prostě bych se tam klidně vrátil úplně. Pažitku. Doufám, že jsi aspoň pošmákl. Na jakou? Jdeme na to. OK, let's go. Spán máme dobré, já si půjdu rovnou do podzemí. Když jsem si mohl jít ještě do místnosti, jakoby tam, že jo, vodem čít. Ale sere mě to, protože jsem předtím měl vlastně tu, že weapon case a ammo case, a tak to už je jedno. Jo, to vlastně nejde do toho. Tak, jdem na to.
Doufám, že tam budou konečně ti raidři už. Na stavebku. No, proč ne, že? Jo, teda. Max, ámo. Já mám to na auto. Jo, to jo, to jo. To je jasná věc. Raidři nikde, klasika, takže si půjdu ještě na tu kejsku tady, teda na kejsku, na ty dveře. Další láhev. Jak ti měla prasknout? Aha, no jasně, no. Chápu, chápu. Na. To já nevím, random, jestli nemáš němčinu. Chápete, pane?
pekne, no. Byl normálne hráč, ne, tohle. To musel byť hráč. Smrdel krásnou hlavu, ale ty brňo. Zvládneš teda na mene boj. Rejtři tady ale nejsou. Protože on tady jenom čekal taky už, ale nikdo nikde zatím. Že pokud bude mít dobrý věci, tak půjde ještě vylutit jenom tam tu jednu budovu. Pak se půjde ještě podívat do těch třech. Jestli náhodou tam nejsou a... To je blbý randomé, to je blbý. Ty pičo. Kurva. Kámo, tady někdo běží. Seru na to. Čtvrtek, jo. No, tak asi to nebudem už riskovat, půjdem na D2 už. Armor je na tom docela dobře. Do prdele.
well. No, neviem, neviem. Mají to rádi, tak to paří, chápeš. Ten skev zas. Jako hraje se hodně tady ten velký. Ta generace 4 se hlavně vždycky brala to na ten a na nemocnici, na shortlinách. To vím, že kámoš mě říkal, že to se tam hrálo pořád jako. Tak protože někdo hraje, nevím co nechápeš. Někdo hraje to, někdo to, chápeš. Že ho nehraj my, tak ho hrajou klidně ostatní, chápeš? Easy peasy. Jsem si ho mal možná hodit, ty vole. Úplně randomé v pohodě, víš co, běžím pořád stejně. No jak muž tu endurance prostě na elite, tak to je úplně nerozeznatelný. Že je to úplně stejně, takže vlastně není rozdíl. Tak hrajou, to víš, že to hrajou, někdo to určitě hraje prostě. Buď jak ten klasický Čech random, ne? Prostě si ho hraje a už to neřeš. Tak vždycky ty vole v práci. Ježišmarja, jak to, že hraje, teda hraje. Jak to, že si bere tamto, ty vole. Jak to, že si nevezme tamto. A říkám, tak nevezme, ježišmarja, no kurva. Úplně nesnáším, ty vole. Šmara, ty vole, ale ona to je levnější, takže si nevezme tam ten tam tu pozici na to investování. Říkám, protože chce to dražší, ježiš, no, tak chápeme se. Jako jasný, no, to mě taky to přijde lepší, ale hrajou to jako, no. Asi plno peněz třeba, tak to chce taky využít, že jo, tak si koupí ten a valí, chápeš. Tak jdeme. Hmm.
I believe I can fly. I believe in a dawn in the sky. Tá, dobrý. Chudák, tak on tam čeká na raidery a nakonec mu doběhnu já. Tím tady je dobře, ale teď to normálně fakt asi počkám. Pustím to znovu. A jestli to tady je dobře, tak to fakt pomohlo tím přeinstalováním. A pokud se to bude lagovat, tak je to prostě na piču pořád. Ale zatím tady je teda hodně, hodně good. Tak, já se jdu rychle vychcat. Hned jsem tady. Friends with the monster inside of my head.
Tak, konečně jsem zde. Jsem se dát ještě jídlo Mikey. Tak. Takže tíky zájem 4 se hodí, proč ne? A Dara střelím. Mě to kleslo, no. Se pak podívám. Tohle prodám. Tak, šití koupím asi nový. Ale... Kurva, neserte mě s tím, ty vole. Tak, to by bylo. 70, tohle střelím tak ještě. Tak, to by bylo jídlo si teda, aha. Tak. Se teda už napiju. Je 10, aha, tak to už nic, no. To už nic. Prdotáček se mi začal, jo, to už jsem četl. Kdy ho už ukážeš normálně na kameru. Až se mi bude chtít, drangové. Představ si to. Já jsem mu dal jídlo, on už tam leží, už spí. No. Sundám noční a jdeme na to. Nevím, jestli to mám radši restartovat ještě. Jo, granáty nemám, nebo mám? Mám vlastně. No, zkusíme to schválně teda, jestli to pojede plynule. A ready. Jestli to pojede po druhé dobře, tak to fakt pomohlo ten reinstall. On skoro nespí ten osmák, jakoby, jo, on je pořád živej. On spí spíš jenom tak jako... On ani nemá zavřený oči. On je má takový spíš jenom přivřený a tak jakoby... Jsou taky nárazovky, třeba hodinku jenom třeba leží a... A... No, přijde mi, že se to bude lagovat, jo, radši to restartnu zase. Už teď se to tak nějak divně značítá. Jako není, já jsem myslel taky, že bude nějaký rachot, ale úplně v pohodičce. On si běhá pořád na tom svým velkým kole stejně a... Ale třeba zítra ho ukážu nebo tak. Ukážu. Jo. Tak to je křeček, že jo, ten taky pořád běhá v kolenu. Akorát, že křeček má jako takovou stravu jednodušší, protože mu můžeš dát piškot, můžeš mu dát jabko, můžeš mu dát cukrový věci prostě.
hrozný všechno, tomu osmákovi fakt jako musíš dávat jenom spíš třeba seno, jenom to vybraný fakt krmivo, pak třeba třešeň, jakoby větev, jabko to nemůže sacharidy prostě, no, protože může jakoby dostat cukrovku, takže je to takový spíš fitnessák. Tady vždycky, když přijede babka, tak ji řeknu, jestli neuřízne velkou větev. Jo. A třeba sušenou mrkev tu náťa, listy se schlí a všechno, no. No, prostě komplet takový ty bylinky a tak. Je to dražší záležitost trošku než křeček, no. No, není moc velké, to se ti zdá, je normálně o něco větší než křeček, ale není to nic velkého zase. Morče třeba je obrovitánský, to tady ten osmák, to je taky malý ještě. Delší jako jo, ale on má spíš ten ocas, to dělá jako, že je delší. Ten ocas jak má fakt jakoby velký. Stočenej. Tak na to. On s tebou i obě dva u stolu, ale to by moc jako nešlo, protože on je strašně akční, to třeba křeček, jako když jsme měli křečky, jsem měl celkově asi 6 nebo 7 křečků už. Křeček byl v pohodě, když jsem ho měl třeba v kuchyni na stole, tak jenom tak koukal a jedl si třeba hroznu nebo tak, nebo piškot a měli jsme spolu třeba snídaní, ale tady toho, jak dáš po stole, jak on pořád běhá, on je prostě akční, no. V začátku jsem měl problém ho vůbec chytnout, jako. Teďka už jako jenom jak slyší můj hlas, tak prostě už je startovaný u dvířek a čeká, že mu dáš něco dobrýho. A je naučený mezi 7:30 a 8:00 hodinou večerní prostě čekat na čtvereček, to je takovej jakoby z takových bylinek kvalitních a on je to drahý, to je takový malý sáčiček a stojí to přes 120 korun a jich tam fakt jako málo. Tak to je pro ně úplně labužnický, jak mu dáš něco levnějšího, tak to vůbec, jenom čuchne a jde pryč. Ale když jsem ho třeba měnil tu podestýlku, tak jsem ho nechal na chodbě proběhnout, on je hrozně rychle jako. To prostě někdy s ním mám problém ho vůbec jako vrátit do té klece. Miluje mu, měním podestýlku a dal jsem jakoby ho do laboru takový větší, jo. Minule z něho nevyskočil a předevčerem, kdy to bylo, tak z toho vyskočil a já pak tam jdu a říkám, tyhle, kde je? Říkám, mentále, Nike, kde seš? Říkám, tyhle, on normálně vyběhl někam pryč, teď říkám, ty vole, já mám otevřený jak se to jmenuje, balkon, doufám, že nevyskočil. Tak ho tady naháním. A on tam jenom sedí pod topením a čuchá tam k pavučinám. Tak já říkám, tyhle pojď sem, ale rychle. A najednou přiběhl on. Tak ho chci vzít do ruka, zase odběhne pryč, tak ho tady honím celou dobu, tyhle asi 10 minut jsem ho naháněl. Šilený, jako s ním prdel. Jako jo, tak už je takový víc ochočenej, ale s tím osmákem je taky trošku těžší, no. Křeček se naučí jako všechno rychlejš. Než ten osmák, jakoby, no.
Jako papouška bych taky bral, ale ten je hrozně hlučnej, no. To teda teďka je hlutík jak svině. Yeah, let's go. Jako já, co bych chtěl, tak už se přestihu, nevím, jestli to bude tento rok, ale snad jo. Tak si pořídit Shibu psa, ten nádherný pejsek. Ale je docela drahý, no. Shiba Inu, to je nádhera, jsem to viděl u kámošky a to je úplně nádherný pes. Ne, to není blondětej, to je takovej do hněda, hnědočernej. Já jsem si mohl, kdyby vám zarostlý zase jak svině už. Ty nožky. Však se podívej, když napíšeš Shiba Inu. Nebo kachnu bych chtěl jako domácí zvěře. Podívej se, Shiba Inu. Maltezák je takovej bílej úplně, to bych jako... Vidíš, taky nebyl jako škaredý ten pes, ale... No a takovej žlutohnědej, tak on může být i víc takovej tmavej, jako jo. Ale na to jako musíš mít čas prostě. Shiba navíc to je takovej jakoby výstavní pes, takže s tím jako je lepší spíš to mít na soutěže a tak. To je stejný maltezák, jako jo, to někdo ho má třeba jenom obyčejně, ale to jsou většinou psi na výstavě, no. Je tady nějaký ticho. Z jedné strany je to dobře, ale z druhé strany se mi to absolutně nelíbí. Že mám strach, že tady někdo bude v keříku, jako opravdová krysa čekat na mě. Asky nádherný, no. Ale ta Shiba, já vím, že mám dva známí, co Shibu mají a že to je nejtišší pes, jakoby takhle, že. Fakt jako skoro neštěká. To pak je nejhorší na těch psech, že oni fakt jako se dožívají hrozně let a je to jako člověk pomalu, takže pak je to těžké jako loučení, no.
Tě chránil, říkáš, jo? Brďo. Dobře potuněný. Tohle už bude asi hráč. Který to tady zakempí a Krisa, no. Jasný. Zapl aspoň elektřinu. Šulda. Ne, to není to, tak to dobré. Jsem slyšel jedno, ale kde? Že by to byl jenom jeden. No jasně, no. Oblíbil se ti prostě, víš co? Life, it's life. Kalendář, jo? A jsou tady. Ajajajaj. Máme tady rajdry. Ale až tam tom dalším baráku, no. Tady bych věděl, jak jsem to proběhl teda jako trošku jinak, no.
No, my si tam určite teda. Ale asi jo. Да хули, бля! To je ono. Tak pojď. Hlína má. Poněl, blě! Čmane, vyskoč. Věčku, nebudu to riskovat, zbytečně pušovat úplně. Jo, tam mám dneska jakoby nehlad. Jsem měl obřít tu nějak v olivovým oleji. Pěkně s celozrným chlebíkem, takovým tmavým. Takže jsem plný jak svině. Dobrý, aspoň jsme zasekli pěkně. Já proberem a půjdem na D2. Pohodka. Tak tohle už je hráč, ale. Jo. Já někde venku mě přijde. Jo, tak je tady hráč. Však to tam vystřílej, vystřílej pěkně, tak. Já asi obejdu, jestli je tady. Pěkně mě dokrvácel, ty brďo. Ty
staletku, jak nic. Ale to nevím, jestli je ten hráč, anebo... Skev. Kolik toho chtěl? What the fuck? Ale tady jsou úplně jiný profiky, když si víš co to. Já jsem ještě začínající krysa oproti němu. Akorát tu zářivku budu muset rozstřelit, mě to znervozňuje. No, náboj už dochází, no, to je výborný. Doufám, že už to jsou všichni ty raidři. Protože... Jo. Tohle byl raider už jakoby, ale neskutečně o toho vydržel. Tak. Jsou tady ještě. Byla švanda, no. Šmara, načti se. Korunt úplně rozstřelený. P5-ku už ani brát nebudu, i když ty zásobníky se hodí. Teď půjdu na tu chodbu, uvidíme, jestli to byl ten hráč nebo ne, ale asi jo. Proberu, vyberu a jdu na D2, nebudu to už riskovat nějak. Ať jsem na full. A? Zdaj mi ho! Tak, ještě bych se mohl zašít. Zrovna na blbým místě, ale nevadí. Tak oni jsou tady možná i na těch nočních, kdybych sem kašel předtím, jak jsem hrál tu minulou hru, tak já si myslím, že tady někdo byl, protože to tady střílel nějaký ten borec. Tak jo. Dobrý. Takže. Žádný brz to nechce načíst. Nic, to vyhodím místo tohoto. PPčko, vidíš to. Laps, okej.
A... Aha. Lugry jdou, že? Dát do toho, do, jo, jdou. No tak. Něco si ještě vemu. Aspoň těch 30 by náhodou bylo nejhůř. Tyva, tady někdo je, ale... M61. Jo, no. Tyve, to PPčko bych si klidně vzal. Já to tak jenom. Někdo pode mnou. Tenhle už je vybraný. Šmada, proč to nechce načíst? To nebyl hráč, ty brdě, jak jsem asi jmul. Z takové dálky, jo. To bych chtěl vidět, ty vole. Skoro dead. Tak to mě poser. To mě poser. No, a jsme s nábojma v prdeli, jak to říkám, ty vole. Zase měl vzít ještě. Ne, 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 to byl skef, ale raiderovský asi. Dobře, stál na místě. Někde tady někoho mám pořád, ale... Tak se patřím do healovat, ale... Nic, půjdu se pár dolů. Mám akorát za gusty, na to mě moc nepomůže. Tu zelenou už jsem použil. Bude Raider, ale asi jenom dole ještě. Já si myslím, že tohle jak se healoval, že to byl hráč, jak přede mnou běžel, to možná byl skvělý hráč teda. Dobře, přeskakovaly i věci. Nic, půjdu se ještě pár dolů, buď jako... Já vím, že umí healovat, ale že přeskakoval věci, tak jako jak rád, že jo. To healuje i
Obyčej nízkové, ale... Jdem se právě buď zahučíme, nebo přežijem. Díti, jako od co jde, že jo? Bo nic. Tady to klírec. Tady taky. A kde zas chodí, ne? Kolik zás toho chce? Teď kam zase zdraho. Šmar, kam zase utekl ten nebylný skéf. Tak, ještě to robím zbytek, lutím a jdu pryč. Už jsme s nábojama na tom blbě. Když jo, ještě dobrý. No, to tam nejde vlastně. Tak to je hovno. Ježe, měl obrou tu vestičku. Tak to si ne. Nic, proto se ještě jednou pojím nahoru, jestli jsem mě tak nějak jakoby dobře vylutil. Takže, co jsi měl ještě tady? Jako takhle vypadá dobře ta sajga, jako. Z ledově.
Pukepoj. Pukepoj. OK. Ty vole. Tak, tady je Raider ešte. Ty pičo. Až si ze mě kundu. Tak teď jestli to byl Raider anebo hráč. To mě zajímá. Pane bože. Škoda, no. Škoda, škoda. Jsem měl střílet už jak šel to, no. To je jedno. Aspoň sranda. Jako škoda, no, bylo to dobře rozjetý, ale... Nic, něco pro nám a duchrnět. Řeknu random, až budeš mít řidičák. Jo, a tak jako. Jak ti to jde ve hře, že? Ale dobrý, no dneska se dařilo. Když jako škoda to, tak toho šmejda posledního. To jsem měl. Pokropit hned z toho vršku, ale on byl nebezpečný, začal střílet, ty vole, one shot hned. Mám ještě věci, že... Můžu rád celý týden ještě. Mám žárovky. Jako, ale zatím ty rezervy je teda hezky, no. Jo, to hodně plynulo. Možná to fakt pomohlo, že jsem to přeinstaloval zase, no. Čo mám ještě hodně, co bych tak mohl prodat? Dám se do dvojky. See what will you do with
Tohle prodám. Jsem přemýšlel docela nad tím Need for Speed Hot Pursuit Remastered. To jsem taky tenkrát prožíval, byl dobrý. No. A i tohle střelím. Třináct tisíc. Nemůžu se dočkat, jo? Tak. Šters, třináctka. Tak on to už pak jako neplánoval stejně hrát vůbec. Tak. Byla milem, to byla milem. Jsem překlikl trošku. Kde jsi to poslal ten vodkaz, ty vole? Ne, on byl jenom třináctka. Pošli. Na Discord. OK. Pěkně random, no. Se jmenuješ Tyler, jo? To se taky stane. Ale ten dusík je tady docela jako ten zvuk dobře udělaný. Jak to vždycky úplně vystřelí, prostě to se mě líbí. Cared less about a nobody racing my worst racers. No, každopádně zvíral, že jo? Activate Windows. Teď byl nějaká nehoda random, ne? Keep it together.
pak si už valím na Tarkovi, spíchám. Už valím, Foxy, už skoro jsem doma. Pěkně, ale ráno jmenou. No, ale tak Nissan je na hovno na drift, jako no. To je jasný. Jako ono v těch paybackích tam to není moc na drift jako vyhráno. To jediný ty 2015, tak tam to fakt bylo udělané na ten drift jako ty auta. Ale jako ve skutečnosti normálně Corvette jako krásně driftuje. I s tím Nissanem se to dá jako. Ale Nissan spíš ve sněhu, víc tak jako. Jako Carbony a Need for Speed 2015, tak to byly asi nejlepší takhle na ty drifty, no. Nevíš, kdy bude konečně ten vibe, ty vole, už. To jsou taky služby jak svině, ten ani nic jako ten Nikita, jako že by aspoň něco třeba řekl, že to bude začátkem června nebo něco aspoň. On ani neví sám, by to bude, to fakt jako je postižený, ty vole. Tady takový věci prostě to by měl vědět, že jo, kdy asi zhruba to bude. A ne, že prostě hráči nic neví, jako. Jako já už by to chtělo, no, protože... Tady je syringe. Se mi snad teďka ty věci vrátí, si myslím, že ten Raider mě sejmul a hráči tam už asi nepůjdou. Takže uvidíme. Tady prodám. Je tu ammo case-ku. Tak. Chci skandát budík. Moje sračky, co mám a počkat na mám, no jasně. Však já taky to hraju jenom tak jako, když mě sejmou, tak mě sejmou, už tak nějak neřeším, jo. Aspoň to člověk nějak jako, vypotřebuje to místo, horší je třeba, když by jsem do mě úplně přeplněný vším různě a pak třeba to nějak ani nevyužil, aby to byla škoda, ale
Samozřejmě, kdyby nebyl čas, tak jako, že jo, tak se stane poseru. Jsou i horší věci. Jo, no. Tak. No nic, Renome. Nevím, co jdeš dělat, jestli už jdeš chrnět, nejdeš chrnět. Já každopádně už půjdu chrnět. A... A dara si klidně zase můžu taky vzít. Tady mám DTčko ještě. M4, ještě mám věcí. Taky asi jo. Tak se dobře vyspí, kámo. A možná hodím odpoledne, ale nevím, spíš asi ne. No spíš, asi určitě nic. Tak. Že, ale jak jsme to hráli toho Adara. Mám na to úplně chuť si to zase vyzkoušet, ale to spíš tak na ty vůdy zase potom. Si dám tady tu vestu potom asi taky. A teď nezavazí. No nic, tak se vyspí dobře. A když tak zítra večír. Čusáček.